Je tu další díl pořadu Plzeň v kostce. Vítejte u jeho sledování. Víte, co je to vizuální smog? Řekneme vám nejen, co to je, ale i jak s ním chce Plzeň bojovat. Nebo vás také pozveme na muzikál divadla Josefa Kajetána Tyla, a to i přesto, že divadlo musí být zavřené. Město Plzeň i v druhé vlně koronavirové krize podpoří své občany a místní firmy. Na rozdíl od jara, kdy město vyhlásilo takzvanou plzeňskou protikoronavirovou dvanáctku, budou tentokrát dotace a podpory vyřizovány individuálně. Ta takzvaná plzeňská dvanáctka se ukázala jako velmi účinný nástroj, velmi účinná pomoc, ať už těm, kteří jsou třeba v městských objektech, nebo lidem v kultuře, nebo sportu, ale teď se vlastně ukazuje, že je zapotřebí pomáhat znovu. Dnes se jeví jako nejaktuálnější a nejpotřebnější pomoci zařízením sociálních služeb, což není jenom náš městský ústav sociálních služeb, ale i další poskytovatelé na území města Plzně. Tak my jsme první úplně uvolnili 250 milionů. Kterých jsme zcela nevyčerpali, předpokládáme, že nám několik desítek milionů zbylo, pracujeme se bavíme mezi 30 a 50, spíše k těm 50, a ty bychom rádi uvolnili na pomoc při druhé vlně. Pomoc od města by měla směřovat především tam, kde lidé, ústavy nebo podnikatelé čekají marně na pomoc státu, nebo na ní nedosáhnou. A jsme připraveni podle potřeby pomáhat i nadále, ale tentokrát na základě nějakých individuálních potřeb a nějakých individuálních žádostí. Přemýšlíme o tom, že bychom třeba doplňovali vládní program COVID nájemné a uvidíme, jak se ta situace bude vyvíjet podle potřeby dál. Snažíme se to dělat co nejjednodušší, aby stačila jedna žádost na příslušný odbor, který se administruje, a pak zastupitelstvu jedním rozpočtovým opatřením vše vypořádáme. V Plzni teď na rozdíl od jara naštěstí nechybí ochranné pomůcky. Zařízení sociálních služeb mají i tzv. Rychlotesty na koronavirus, ale problém je s chybějícím personálem. Takže ta pomoc má taky tu formu, že na základě naší výzvy pro dobrovolníky, tak v tuto chvíli máme databázi dobrovolníků, kterou můžeme poskytnout. Již někteří dobrovolníci třeba pracují v rámci městské charity v Plzni a jsme připraveni takto pomáhat i dál. Soutěž Spolu pro Plzeň, která měla zákazníky nalákat zpět do provozoven zasažených první vlnou koronaviru, má své vítěze. Projekt vznikl ve spolupráci města s iniciativou Musíme si pomáhat a propojil restaurace, kavárny, obchůdky nebo i kulturní a turistické instituce. Všude tam mohli zákazníci sbírat za návštěvu speciální razítka do hrací karty a na státní svátek 28. října byli vylosováni výherci atraktivních cen. Čísla vítězných karet najdete na webových stránkách www.plzeň.eu nebo www.musimesipomahatvplzni.cz. Vylosovaní účastníci se mohou těšit třeba na volné vstupenky do zoo, bazénu, do divadla nebo na fotbalovou viktorku a také na hlavní cenu – moderní elektrickou koloběžku. Plzeňské divadlo Josefa Kajetána Tyla muselo opakovaně přesouvat představení a protože je teď z důvodu vládních opatření opět uzavřené, nemůže už do konce sezóny stihnout všechna prodaná představení odehrát. Vlastně jsme z jara přeložili na podzim skoro 200 představení, tedy přesně 200 představení, která jsme chtěli odehrát, a protože jsme nemohli teď kvůli korona 2 odehrát toto představení a musíme je rušit, tak jsme se rozhodli, že nebudeme neseriózními partnery pro naše diváky a abonenty a že právě abonoma pozastavíme. Nepřijdou o své abonoma a ani o svá místa, ale jenom to pozastavujeme. Věrní návštěvníci divadla se tedy nemusí bát, že by jejich předplatné mohl koupit někdo jiný a oni by tak přišli třeba o svá oblíbená místa nebo dny, kdy jsou zvyklí divadlo navštěvovat. Prodej se pouze posune a zřejmě se i zkrátí předprodej na jednotlivá představení, protože v současné době je složité cokoliv plánovat na několik měsíců dopředu. My plánujeme, protože máme 4 soubory a 3 scény, tak plánujeme rok a půl až 2 roky dopředu. Premiéry a podobně. Takže je to velice komplikovaný systém, který jsme museli zavést, aby jsme mohli flexibilně reagovat. Kvůli vládním nařízením, která nejprve zakázala veřejné hudební produkce a následně vedla k úplnému uzavření divadel, spustil muzikálový soubor divadla Josefa Kajetána Tyla vlastní internetovou muzikálovou Mus TV. Ta je jediným projektem svého druhu v České republice a sledovat ji můžeme každý den. Zajímavosti ze zákulisí, ukázky populárních i teprve připravovaných představení a také inspiraci, třeba z kuchyně muzikálových hvězd, natáčí sami plzeňští muzikálové
muzikáloví herci a herečky. Stejně jako fanouškům, i samotným interpretům představení chybí a tak chtějí za svými diváky přijít alespoň přes monitory počítačů. Odkaz na YouTube televizi Můz TV najdete na webu divadla J.K. Tyla, tedy www.djkt.eu. Přestože pestré výlohy, vývěsní štíty, poutače a další reklamy k městům patří, především v historickém centru by jich Plzeň chtěla mít méně a hlavně by měly být vkusnější a sladěné. Město proto vydalo manuál, jak bojovat proti vizuálnímu smogu. Podle mě důležité je zmínit, že tyto dokumenty jsou závazné pouze pro město Plzeň a při jeho rozhodování. To znamená, nejprve si chceme udělat pořádek u vlastních nemovitostí na vlastních pozemcích, to znamená pro soukromé subjekty, provozovatele. To závazné není, oni se tím mohou inspirovat, ale také nemusí. Manuál podnikatelům radí, jak své reklamy umístit tak, aby zaujali, ale nerušili a aby se hodili k rázu historického centra nebo vybraných míst. Hodně často jsou vývěsními štíty doslova přeplácané bary a restaurace. A tak na manuálu spolupracoval také plzeňský pivovar, který pak svým hospodským doporučuje, co a jak. Před spuštěním tohle projektu jsme se nechali udělat rozsáhlý výzkum s tisíce respondenty, kterým jsme dali na oči 3D brýle, které zaznamenávají, jak dlouho a kam se člověk dívá. A zjistili jsme, že lidem vadí přemíra reklamy a obtěžuje. Zjistili jsme, jaké prvky fungují na rozhodnutí toho člověka, do jaké provozovny půjde, a podporuje vlastně tím i to novou politiku města Plzně. Dokumenty, které plzeňská radnice schválila, zatím platí pro centrum města, ale postupně by se měly rozšířit a kultivovat reklamy na celém území, aby se zákazníci orientovali, co kde podnikatelé nabízí, inzerenti mohli vhodně umisťovat plakáty a informace, ale zároveň byl na naše město hezký pohled. Neřekl bych, že Plzeň je výjimečná, v Čechách už existuje několik velkých měst, které tyto manuály mají a podle nich postupují, například Brno nebo Praha. Město Plzeň staví po mnoha letech vlastní byty, které po dokončení nabídne nájemníkům, kteří na komerční bydlení nemohou dosáhnout. Celkem 18 bytových domů roste v lokalitě Zátiší od letošního února a hotovo by mělo být do 2 let. V současné době jsou dokončeny hrubé stavby prvních 8 domů a také potřebné zázemí, jako třeba výměník tepla, kanalizace a terénní úpravy. Postupně by tu mělo vzniknout 183 bytů, od garzonek po 2 plus KK, za necelých 350 milionů korun. Náklady z velké části pokryje prodej městských bytů na Silvánu. Díky, že jste s námi sledovali pořad Plzeň v kostce. V tom příštím vám řekneme, jak bude vypadat letošní slavnostní rozsvícení plzeňského vánočního stromu, anebo třeba, co znamená záhon vlčích máků kousek od centra města. Těšíme se na vás. Ať se vám daří.